Rada hlavního města Prahy schválila novou územní studii Rohanského ostrova, na jehož proměnu se město připravuje od roku 2007. Toto rozhodnutí konečně umožní Institutu plánování a rozvoje a magistrátnímu odboru majetku povolovat jednotlivé stavby. Je to tak, že ta smlouva Prahy s tím investorem Sekyra Group je velmi stará. Už se pořídila před řadou let a součástí té smlouvy byla podkladová studie, která ale dnešním pohledem už nebyla vyhovující, proto se pořizovala ta studie nová. Území Rohanského ostrova je velmi rozsáhlé a bude trvat desítky let, než se celý projekt postaví. Podle studie bude pozemek rozdělen na několik částí. Celkově by se mělo jednat o jakési kompaktní město. To Rohanské nábřeží je třeba dopravně taky poměrně ručná komunikace a je obtížné z hlukových a dalších limitů povolovat přímo v tom hlavním tahu povolovat bydlení, takže to bydlení je spíš v těch klidnějších částech vlastně za tou první řadou těch administrativních budov. Územní studie počítá i s výstavbou nového mostu, který bude významnou komunikací a bude spojovat Holešovice s Karlínem. A za nás je velmi důležité, aby se ten most postavil, protože oba ty mosty, jak Libeňský, tak Hlávkův, nejsou úplně v optimálním stavu a budou vyžadovat nějakou větší rekonstrukci. A my budeme potřebovat vlastně adekvátní a pořádné dopravní spojení jako náhradní variantu. Institut plánování a rozvoje v tuto chvíli pracuje na návrhu změn územního plánu tak, aby byl ve shodě s novou studií a byl připraven ke schválení novým zastupitelstvem hlavního města Prahy. Podle odhadů Ondřeje Boháče by se mělo na Rohanském ostrově začít stavět už v druhé polovině příští roku. David Vilček, Televize Praha.